Do atmosféry. My máme jednu atmosféru a jsme za ně rádi, chlapci, že nepřišli mraky. Hele, hlavně přiložit. Takže dámy, kdo se ještě nepudroval dneska na neděli. Takže maďarskáni řečte nebo, tak půjde to nemohli věci. Česká větší, aby pomohali na všichni řeči. Jsme se těma strojema a nebo taky hodali, když se k tomu dobráte. Takže přátelé, my přestupujeme. Buď zdrav! Ahoj, ahoj. Takže kamarádi, jsme u dalšího stroje, funkčního, jak vidíte dobře. No a já poprosím o takovou malou ukázku, neříslovní představit, co to je, odkud to je, kde to je. No a pak vyzkoušíme, jestli to funguje, jo? Že, jestli to není taková maketa divadelní, že jo? Vyrobeno roku 1892, bylo to zakoupeno pro táborský hasiče za 3700 rupí. Od tu doby je to tábor. Jinak to píše v tom uhlí, jezdilo to normálně na zásahy. Dvou střeží koní, když byly kopce, tak se přidalo ještě jedno, takže dva páry, čtyři koně. A prostě to během 4 hodiny se nechá stříkat. Takže během 15 minut se dalo stříkat, ale za jízdy se, dalo se topit už za jízdy, hele? Dalo se topit normálně za jízdy, tam seděl strojník a přikládal pod kotele a než dojeli na město, tak měli pár. Takže tady někde, to je vlastně první videoklip k písničce 4 páry černých koní, protože ty saze lítaly i tady. No hele, a kdy to naposled hasilo jako opravdu jako pracovně? To já už nepamatuju. No to je mi jasný, 1892, vypadáš dobře, chlapče, ale... Ne, jestli máme, nesmějte se, bejci, jestli máme jako záznam, nesem myslel historický, jak malý, to jsou... Záznamy určitě budou, ale to je všechno z archivu, takže nevíme. Nevíme, ale my si to vyzkoušíme, je teda, můžeme teda stříkat? Kolik k tomu budeš potřebovat dobrovolníků, hele? Jednoho, a kolik jezdilo na ten výjezd? Tohle táhli dva páry nebo jeden koní a ty ostatní běželi za nebo jeli s mým vozem? Tady mohli stát tři vzadu na tom a dva na kozlíku. Takže na kozlíku dva, tři tady u toho, takže pětičlenné družstvo, dneska jsme to ořezali, jsou velký náklady, sociální pojištění, rozumím, takže budou jenom dva a který to jsou taky dobrovolní. Jo, hele, kluci už tam stojí a je nějaký povel, abys věděl, že může? Takhle, hele, to známe, že jo? Takže hele, jedem na to, budeme přidávat, zvýšíme tlak. Z kotle se voda požene. Do C-čka hlásí go! Přátelé, tak to je krása. Vidíš, i stejně Rakousko-Uhersko nepřežilo. To je zajímavý. Tak to nebylo díky hesičům, rozumíš? To bylo úplně jinak, no. Takže sledujeme funkční využití parního stroje, který byl vyroben v roce 1892, přátelé. Krásných 131 let. To má narozeniny vlastně, včera měl, loni měl kulatý. Tak můžeme se podívat, má to tady dokonce STKčko, jo, jako jezdíte s autem každý dva roky, tak my tady máme poslední STKčko, přehlížení parních kotlů v Praze, spolek pro zkoušení. Registrační číslo 13049. Jinak chodí to na technickou i dneska? Nechodí. Každý půl roku to musím revizi kotle a tlakový zkoušky jako státní nějaký, nebo si to tam jako frantor nalož dobrý? Ne, to dělá normálně revizák, naklakuje se to, zkouší, jestli to je těsný, jinak, když nám nedáš tempo, tak to nesmíme zatěchat.
Uherský, takže vidíte, že i po 131 letech, víte, Rakousko-Uhersko bylo proslulé tím, že na všechno byla dvě razítka, kdyby jedno nefungovalo, tak tam bylo to druhé. To trvá dodnes, máme tady i dneska potvrzeno. No takže děkuji, počkej, kde byl ten třetí dobrovolník? Ty jsi první a druhý, no jo. Jenom dva. Tak zatleskám, no dva je taky dobrý, rozumíš, kdyby to byl jeden, tak se naběhá.